večer. Dobrý večer. Co byste řekla na malou společnost? Co, kdybych si k vám přisednul? Co byste na to tak řekla, co? Myslím, že raději ne. Je něco, co bych pro vás mohla udělat? Ne, ne, absolutně, ale vůbec nic. Jen tu tak stojím, dívám se, kam bych si tak sednul, že? No nic, tohle je svobodná země, nebo ne? Já, nemučte mě. Říkejte si, co chcete, ale nemučte mě, ano? Tak, tady jsem. Jsem v tomhle městě jenom na skok. Dostal jsem se nějak do tohohle baru, tak co má být? Co bych tak dělal, že? Můžu tu sedět sám, zírat do svý sklenice? A nebo můžu popadnout příležitost zapače si a zkusit se nějak pobavit? Už budete hotov? Jen vydržte. Tak jsem vás zavít sedět u stolu, říkám si, tak u McKenzie, tamhle je krásná mladá žena. Hned jsem si řekl, co tady si dělat. Okamžitě jsem si pomyslel, asi je tu ze stejného důvodu jako já. Aby si to užila. Možná by potkala zajímavé lidi, nebo ne. Dělám hlavního meteorologa pro Penem. Je to neuvěřitelně skvělá, ale samotářská práce. Trčíte hodiny a hodiny v kokpitu nějakého jumbo jetu před sebou, nic než mapy. Co pijete? Skotskou sledem. Vyznáváte skotskou teda? Ano. Ale to tak co, kluci, tak pijete skotskou má být. Ale já si říkám, proč bychom měli jen tak sami? Člověk se rozhodne něco si užít, proč ho za to hned soudit? Ne, to je život. Víte, když pracujete pro aerolinky, hodně se toho o životě naučíte. Protože jste nepřetržitě v kontaktu s výtečem. S vědomím smrti. Teda ne, že bych byl nějaký fanda do morbidit a tak, mám na mysli tohle. Kvůli čemu jste tady? Jste tu sama, to já poznám. Tak proč jste sem přišla? Aby co? Abyste poznala zajímavé lidi, nebo ne? Co je to vidí? Můžu vám něco říct? Musíte. Cokoliv. Promiňte, jestli budu příliš osobní, ale... neshledávám vás nijak sexuálně přitažlivě. Co tohle je, tohleto? Jaký nový způsob konverzace, nebo co? Teda, ne, že by mě nezajímalo, co si myslíte, jestli si tohle myslíte, ale... tohle mně přijde sakra zprostý, říká. Dobře, že jo. Hledajte se žerty stranou. Já jsem do prdele profesionál. Můj život to jsou samý rozhodnutí, které dělám v třetinách vteřiny. A jsou to rozhodnutí mezi životem a často do prdele smrtí. A o tom to je. Takže v pohodě, jo? Dělám tvrdě, jednám tvrdě. Pak mi vyjde den, který bych se jako trošku rád nějak užil, zapadnu dost omylem, do tohle baru dám si jedno, dvě, dobře. Tak možná jsem to přehnal. Možná jsem se moc rozjel, ale to se stává, to snad víme, ne? A co uvidím, krásnou mladou ženu, jak si... To už jsme slyšeli. Kdo si do prdele myslí, že seš? Myslí univerz, nebo co?